Co to je rekordování bordelantů? Když jsem teda lidi, to se to ten bordel, ty vole, to urval, protože říkám, že jsou kurvy děvky, bary. Vaše. Let's go to the party! Tak to je extra liga! Mají tady dlouhý vibrátory, ale nevím, kam se strkají baterky, takže na to musí přijít mladá. Že jo?